Ahoj kamarádi, také letos v létě můžete vyrazit s Ambrózií k moři. Stejně jako v minulých letech pojedeme do Chorvatska na slunný poloostrov Istria. Tentokrát do městečka Lyžňan. Bydlet budeme v apartmánech. Každý je vybaven vlastním sociálním zařízením, klimatizací, ledničkou a satelitní televizí. Od obláskové pláže budeme vzdáleni pouze 500 metrů. Ke koupání budeme využívat i vlastní bazén. Ať už je vám 10 let nebo 17, budete vždy s partou vrstevníků a vyberete si program, který vás bude bavit. Kromě opalování a koupání si můžete vyzkoušet i divadlo, natáčení filmu, tanec nebo sport. Čeká nás také výlet lodí, večerní prohlídka města Pula, diskotéka nebo filmová projekce ve venkovním kině. Do Chorvatska pojedeme společně autobusem z Prahy, Hradce Králové, Brna a Bratislavy. V ceně je samozřejmě i strava formou plné penze a práce zkušených lektorů a vedoucích. Jsme neziskovka. Nabízíme tábory u moře levněji než cestovní kanceláře. Fungujeme už od roku 2003 a ročně na naše pobyty jezdí více než tisícovka dětí z celé republiky. Tak důvěřujte kvalitě a tradici. Podívejte se na náš web a přihlaste se. Volných míst ubývá každým dnem.